Dobrý den, máme teď našeho studenta Martina. Martine, prosím tě, ty jsi zrovna ve vysílací stanici naší školy, kde tady vidíme HiFi soupravu a tady je slyšet nějaká hudba. Co se dneska děje? Dnes, protože je 28. března, tak na dnešní den připadá Mezinárodní den všech kantorů a všech učitelů a profesorů. A protože je to takové malé poslání, dá se říct, tato profese, no a tak jsme si řekli, že bychom mohli udělat nějaké překvapení pro mě, pro ně a pustit jim nějaké známy, které je specifikují nebo je mají rádi. Super, děkuju. Takže z toho písně tady vystihují učitele. Ano, přesně tak. Děkuju za tento krátký short a díky se loučím. Děkuju Jirkovi i Martinovi, který je tady přede mnou, že připravili vysílání a pro TV Pedák Aleš Pavelka.